Zdravíme vás lidi, vítáme vás u našeho tripu z Gumbalkánu. Jdeme na to? Jdeme na to. Mi neřekni, že tady bylo se chodit pěšky. Takže mu to turbo asi bude. Momentálně jsme na startu Gumbalkánu, skoro podzimní edice. Sešlo se nás tady docela dost lidí, co nás znají z YouTube, takže to jsme rádi, tímto vás zdravíme a jdeme na to. Točíme, jak si fotíme? Takže zdravíme lidi, vítáme vás u prvního dílu z našeho Gumbalkan tripu s naší Škodou 120 Turbo. Kde se nacházíme, Václave? V Polsku, v Straže, v opuštěném sovětském městě. Tady vidíme jednu z budov krásných, rozpadlých. A zbytek je bohužel zbouraný. Přijeli jsme zde zavčas, jsou zde akorát druhý paneláků, což je docela smutné, ale tak to už. No. Cesta zde nás provázela takovým poměrně zajímavým dobrodružstvím. Zjistili jsme, že Škodovka má intoleranci na písek. Takže to vám to stříhnu, jak jsme jezdili pěkně pískem. A jak jsme pak pěkně hrabali. No a jak vypadá auto po písku? No, trošku se nám ta cesta zkomplikovala. Musíme si tady postavit cestu, protože čistý písek. A my se do toho boříme výfukem, motorem, vším. Se dorazilo do Polska právě. Vyhrabáváme tady našeho miláčka. Je to v skutku docela prudký kopec a je to ultra měkký písek. Do kterého jsme se zahrabali. A zostali jsme vyset na výfuku, samozřejmě víme, že máme silniční gumy. Ano, víme to. Ale z offroad gumama to umí každý. My máme na střeše. Nepotřebujeme je. Máme na to nějakých, kolik máme, 600 km od startu a zatím jediné dvě poruchy, co byly, tak nám upadla zástěrka a praskla nám palivová hadice. V místě, kde se třela o hrdlo nádrže. Takže za mě úspěch. Tak jo, pustíme si nějaké videjka. Na Štalak luftu, kde je pomník lidem, kteří v rámci útěku vykopali tunel 9metrové hloubce v této délce, aby utekli ven. Skoro by mohli nasadit do Škodovky a odjet. To je ta délka. Tam předu jsou nějací Němci. Asi se přišli podívat, co tady jejich prarodiče dělali. Jo, jo. Další checkpointek. Nejvyšší socha Ježíše Krista v Evropě. Popřál nám šťastnou cestu, ať nám to jezdí. Říkal, že prý to fouká moc pěkně. A naše Škodovinka je tam dáli. Co, Václav, jak se ti líbil Ježíš? Skvěle jsme se pokecali. Úplně nádherná konverzace, která mě osvítila, dala mi sílu dál pokračovat v této cestě. O čem jste si povídali? No, o této cestě hlavně. Aha. A jak se mu líbila Škodovka? No, úplně úžasné. Jo? Dobré, tak pokračujeme směr Poznaň. Takže jsme cirka 180 km od Gdaňsku. Václav, jaké máš pocity? Skvěle. Neřadí převodovka. 1 a 2, ale to je v pořádku. To můžeme jít na 3 a nebo klidně na 5 celou cestu. V pořádku. Ukázala se největší slabost našeho auta, a to sice to, že nespotřebujeme benzín tak rychle jako převody. Takže my jsme se báli o to, že to, co jsme postavili tam vzadu, bude problém a ono bude problém to, na co jsme vůbec vlastně nešáhli. Takže... Tak bývá, no, převodovka z Porsche. No, my jdeme spát.
Tady Václav zrovna vaří, si zrovna dělá dávku, si chystá dávku, pika. Máro klasický builder, takže staví tady naše houzy. Sekera. No a my jdeme chrupkat, napapat a chrupkat. Tady už se vaří voda. Ty vole, kdybychom koupili mlíko a krupici, tak si můžeme udělat krupicovou kaši. Ještě, jo? Ještě trochu, ne? Dobré. Ještě jsme se tady stavili na Urbex zámek. Tady nějaký polský, řekněme, velkokapitalista začal stavět bez stavebního povolení. Zde mám jedno křídlo, zde nedostavené druhé, tady ještě třetí s tím kostelíkem a dole je bazén. No to by mi nevadilo se takhle probudit a říct si, co dneska budu dělat. Jsme na nejvyšším bodě. Krása. Já vidím moře. Já vidím moře. Ve 120 vidím moře. Jdem na cestě. Co nám všechno nefunguje, Václave? No, světla. Lamuda. Ztratili jsme víčko nádrže. Víčko nádrže? Víčko role. Víčko nádrže, no. Víčko role, ale víčko nádrže taky. To jsi ztratil ty. To jsi na sebe vyukaz, ztratil on. Keci. Leží? No úplně na severu Polska, počasí je koupací. A dohnali jsme tady nějakou kolonu. balkanistů. Tak se jich podržíme. Nálada je poměrně pochmurná, protože je tady zima jak cip. Jen pro představu, jak vypadají cesty na severu Polska. Navigace táhne a myslí si, že tu pojedete 90. To je pro to auto opravdu docela test. Doufám, že jsme všechny šrouby dobře zakontrolovali. Nacházíme se ve Vlčím Doupětí. Našli jsme tady takovouto krásnou zeď, která krásně charakterizuje náš první rychlostní stupeň v naší převodovce. Tady bydlel ten týpek, který těma schodama chodil. Měníme tady olej v převodovce, protože synchrony na jedničce a dvojce začínají odcházet. A ačkoliv jsme na převodovku nešahali, jediná věc, na kterou jsme nešáhli, tak zlobí, no. Takže to vidím tak, že přijedeme, jestli teda dojedeme, a myslím, že jo. Snad se to zlepší, protože jsme z toho vypustili olej, co tam vůbec nemá být, takže snad ty synchrony nebudou úplně kantáre. To je Gumbalkán. Tak. Tak lidičky, vítáme vás v Litvě. Škodovka jede, jako život. Před chvilkou jsme minuli litevsko-rusko-polské trojmezí. Teď fičíme na první checkpoint v Litvě. Cesty zatím docela dobré.
Takže jsme tady v kempu našem Homemade. Jde uprostřed Litvy. Václav, jak to jede? Jede to dobře, ztrácí se krásně brzdovka. To jsou malé věci. Tak máme tady první probuzení v Litvě. A je to velmi chladné probuzení. Protože nám za nás utekla všechna brzdovka. A utekla nám přes hlavní spojkový válec, takže my jdeme asi schánět válec v Litvě. Tady si pěkně jedeme jednou z hlavních okresek v Litvě. Cesty super, oni jsou takové samonivelační, no. Trošku zapršilo, jíry zadělá. Co ty na to, Václave? Skvěle, úžasné. Ano, správně. Jinak auto jede, máme v háji o-ring na hlavním spojkovém válci, takže musíme dolivat brzdovku, ale dívali jsme se na dostupnost náhradních dílů na Škodovku a Litva a Lotyšsko nevede žádné náhradní díly, takže to můžeme spravit maximálně až zpátky v Polsku. Což je nemilé, vzhledem k tomu, že jsme včera přijeli z Polska. Že máme 120, tak nemáme problém jet 80-90 po takovýchto cestách. A tady vidíme průměrný dopravní prostředek v Litvě. A pozor, obec, musím zpomalit. To bude krása. Blížíme se k běloruským hranicím. Co říkáš, jak se ti jede, Václave? U těch radarů, 50, vyjebaných rychlostních zamezení, to je skvělé. Jak říkáš? Ale, kdo pak nám to tady přijíždí? Nejsou to náhodou gumbalkanisti? Dneska na tom Gumbalkanu je, že kam přijedete, tam potkáte bandu krajanů. S českým klenotem nejčastěji.